Arrivederci. No teď vyšel čurat. Zdravíme tě z Itálie. Tohle video je speciálně věnovaný pro Chuďase, který nás požádal, ať pro něj natočíme. Tak tohle je pro tebe za krásný psaní Vánocu. Jej, jak si dělá díru. Jej. Tady. Chceme nám rozloučit až plán. Popsat hezký Vánoce. Díky. Užijte si Vánoce v Brně? My si je užijeme tady. Serus, rozlište se na pohled, jak to tady máme krásně.